Pět příznivých mraků. Tento případ se udál léta páně 663 v době, kdy soudce ti působil teprve týden ve svém prvním samostatném místě náčelníka v Pengkley, vzdáleném okrese na severovýchodním pobřeží Čínské říše. I hned po svém příjezdu se ocetl tváří v tvář třem záhadným zločinům které jsem popsal ve svém románu Záhada čínského zlata. V tomto příběhu byla zmínka o vzkvětajícím loďarství v Penklai a o panu Jipenovi, bohatém loďaři. Náš příběh začíná v soukromé kanceláři Soudceti v budově soudu, kde se Soudce radí s Jipenem a dalšími dvěma pány. Právě skončil dlouhou diskuzi o návrhu Soudceti jak dostat loďařství pod vládní kontrolu. Tak, pánové, promluvil souceti se spokojným úsměvem ke svým třem hostům. Myslím, že tím je to vyřešeno. Porada v jeho soukromé kanceláři začala asi ve dvě hodiny a teď už bylo po páté. Ale domníval se, že to byl užitečně strávený čas. Zdá se, že pravidla, která jsme navrhli, postihují všechny nepředvídané okolnosti. Poznamenal pan ho svým pedantským hlasem. Byl to střízlivě oblečený muž středních let, sekretář mistra spravedlnosti na odpočinku. A s pohledem na Hu a Mina, bohatého loďaře po své pravici dodal. Určitě budete souhlasit, pane Hua, že náš návrh umožňuje spravedlivé urovnání vašich sporů tady s vaším kolegou, panem Jipenem. Hua Min se zatvářel kysele. Spravedlivé je hezké slovo, poznamenal Suše. Ale jako obchodník mám ještě raději slovo výnosné. Kdybych byl dostal volnou ruku konkurovat svému příteli panu Jiovi, Výsledek by možná nebyl tak úplně spravedlivý. Ne. Ale byl by na nejvýš výhodný. Pro mne. Loděřství se dotýká obrany našeho pobřeží. Podotkl souce ti odměřeně. Císařská vláda tu nedovoluje soukromý monopol. Strávili jsme touto záležitostí celé odpoledne a díky skvělým technickým radám pana Ho jsme vypracovali tento dokument, který jasně stanoví pravidla, která mají všichni loďaři dodržovat. Paní pen neohrabaně přikývl. Soudce měl tohoto mazaného, ale poctivého obchodníka rád. Ne tak dobré mínění však měl o panu Huaminovi, o kterém věděl, že mu různé pochybné obchody nejsou proti mysli a že má časté aféry se ženami Souceti pokynul úředníkovi, aby znovu dolil šálky a pak se zaklonil židli. Den byl horký, ale teď se zvedl chladný vánek a zanášel do malé kanceláře vůni magnoliového stromu, rostoucího před oknem. Pan Ji postavil šálek na stůl a tázavě se zadíval na Hoa a Huamina. Byl čas, aby se zvedli. Náhle se otevřely dveře a dovnitř vstoupil seržant Hung, starý a spolehlivý poradce souceti. Přistoupil ke stolu a řekl. Ctihodnosti, venku je někdo s naléhavým vzkazem. Souceti zachytil jeho pohled. Promiňte mi na okamžik, omluvil se svým třem hostům. Vstal a následoval seržanta ven. Když stáli v chodbě, sdělil mu seržant tiše. Je to zprávce domu ho, pane. Přišel ohlásit svému pánovi, že paní ho spáchala sebevraždu. Všemohoucí bože, zvolal souce. Řekni mu, ať počká. Raději bych tu špatnou zprávu sdělil panu hoovi sám. Jak to udělala? Oběsila se vaše ctihodnosti v jejich zahradním pavilonu během poledního odpočinku. Správce jsem hned pospíchal. To je pro pana ho moc zlé. Mám toho chlapíka rád. Trochu suchar, ale velmi spědomitý a chytrý právník. Smutně potřásl hlavou a potom se vrátil do kanceláře. Sedl se znovu za stůl a vážně oslovil pana Hoa. Byl to správce vašeho domu, pane Ho. Přinesl strašlivou zprávu o paní Ho. Ho pevně sevřel opěradla židle a mojí ženě? Zdá se, že spáchala sebevraždu, paneho. Pan ho se napůl zvedl, pak opět klesl na židli. Bezbarvým hlasem pronesl. Tak se to přece stalo, přesně jak jsem se obával. Ona, ona byla ve velké depresi v posledních několika týdnech. Přejel se rukou přes oči a pak se zeptal. Jak, jak to udělala, pane? Váš zprávce ohlásil, že se oběsila. Teď čeká, aby vás odvedl domů, paneho. Pošlu tam hned koronéra, aby vystavil úmrtní list. Jestě budete chtít mít za sebou všechny formality, pokud možno co nejdříve. Zdálo se, že pan ho neslyšel. Mrtvá, mumal si. Jen pár hodin potom, co jsem ji opustil. Co si počnu? Samozřejmě vám se vším pomůžeme, paneho, pronesl Huamin konejšivě. Přidal pár slov soustrasti, k čemuž se připojil i jipen. Ale zdálo se, že jeho neslyšel. Upřeně se díval do prázdna, tvář staženou bolestí. Náhle upřel oči na souce a po chvilce váhání promluvil. Potřebuji čas, pane, trochu času, abych... Nechci zneužívat vaší laskavosti, pane, ale bylo by možné, aby vaše ctihodnost poslala někoho, aby se místo mne zúčastnil formalit? Pak mohu jít domů po, po úředním ohledání a až bude mrtvé tělo, hlas mu odumřel a upíral na soudce prosebný pohled. Ovšem, paneho, odpověděl soudce energicky. Vy zůstaňte tady a dejte si ještě jeden šále kávy. Já půjdu osobně do vašeho domu s koronérem a bude připravená provizorní rakev. To je to nejmenší, co mohu pro vás udělat. Nikdy jste mi neodmítl poskytnout cené rady a dnes jste zase věnoval celé odpoledne záležitostem tohoto soudu. Ano, trvám na tom, paneho. Vy dva se postaráte o našeho přítele, pánové. Budu zpátky asi tak za půl hodiny. Seržant Hung čekal na nádvoří spolu s malým obtloustlým mužem s černou kozí bratkou. Hung ho představil jako správce domu panaho. Ho. Soud se tím oznámil. Pana Ho už jsem informoval. Můžeš se teď vrátit, zprávce. Já přijdu za okamžik. A dodal k seržantu Hungovi. Ty se raději vrát zpátky do kanceláře Hungu a rozstřiť úřední listiny, které došly. Až se vrátím, společně se na ně podíváme. Kde jsou mý dva zástupci? Má a Tiao tai jsou na hlavním nádvoří a provádějí víc svých stráží. Dobrá, potřebuji jen, aby velitel stráží a dva z jeho mužů šli do domu pana Ho. Dají mrtvolu do rakve až má žung a tia i skončí svít s mají volno. Dnes večer je nebudeme potřebovat. Sežeň koronéra a nech vynést můj oficiální palankín. Na malém předním nádvoří skromné rezidence pana Ho stál malý otelý sluha a čekal na souce. U vrátnice postávaly dvě služky s červenýma očima. Dozorce pomohl souciti vylézt z nosítek a ten mu nařídil, aby čekal s oběma strážníky na nádvoří a pak řekl zprávci, aby ho i s koronerem odvedl do pavilonu. Malý muž je vedl otevřeným koridorem, který obloukem míjel dům do rozlehlé zahrady obklopené vysokou zdí. Po dobře udržované cestě, vinoucí se mezi květoucími keři, je dovedl až do nejzdálenějšího kouta. Tam, ve stínu dvou vysokých dubů, stál osmiboký pavilon, postavený na kuletém podstavci z cihel. Špičatá střecha ze zelených tašek byla zakončená pozlacenou koulí a pilíře a složité tepané mřížový oken byly nalakované zářivě červenou parvou. Soudce vystoupil po čtyřech mramorových schodech a otevřel dveře. V malé místnosti s vysokým stropem bylo horko a v těžkém vzduchu se vznášela pronikavá vůně nějakého cizokrajného kadidla. Oči souceti i hned zamířili k bambusovému látku, stojícímu vpravo u stěny. Ležela na něm nehybně natažená postava ženy. Tvář měla obrácenou ke zdi. Viděl jen husté prameny lesklých vlasů, které jí spadaly přes ramena byla oblečená do letních šatů z bílého hedvábí a malé nohy byly obuty do bílých saténových střevíců. Soudce ti se obrátil ke koronérovi a řekl. Jdi a prohlédni ji. Já zatím připravím umrtní list. Správce, otevři okna. Je tu velmi dusno. Soudce se vyndal z rukávu úřední formulář a připravil si ho na postraní stoleku dveří. Pak si zběžně prohlédl místnost. Uprostřed na stole z vyřezávaného růžového dřeva stál čajový tác se dvěma šálky. Čtvrhraná konvice byla převržená. Její hubice ležela na půl přes plochou mosoznou dózu. Vedle ní ležel kus červené hedvábné šňůry. U stolu stály dvě šidle s vysokými opěradly. Kromě dvou polic ze skvrnitého bambusu mezi okny na níž byly knihy a pár drobných starožitností, nebyl v místnosti žádný jiný nábytek. Horní polovina stěn byla pokrytá dřevěnými deskami s vyrytými slavnými básněmi. Vládla tu atmosféra střízlivého, elegantního vkusu. Správce otevřel poslední okno. Teď přistoupil k souci a ukázal nasilné, červeně nalakované trámy táhnoucí se přes ve tvaru kopule. Z prostředního trámu vysel červený provaz s roztřepeným koncem. Našli jsme ji tady vyset, pane, komorná a já. Soud se přikývil. Byla paní ho dnes dopoledne v depresivní náladě? To ne, pane, u poledního jídla měla dobrou náladu. Ale když přišel pan Huamin navštívit pána, tak... Huamin říkáš: Kvůli čemu jsem přišel? Měl se setkat s panem Ho ve dvě hodiny u mne v kanceláři. Zprávce se tvářil rozpačitě. Po chvíli váhání odpověděl: Když jsem oběma pánům servíroval čaj v přijímacím pokoji, pane, nemohl jsem neslyšet, o čem se mluvilo. Pokud vím, tak pan Hua chtěl, aby vám můj pán na poradě dával takové rady, které by byly výhodné pro něj. Dokonce nabídl mému pánovi značnou odměnu. Můj pán ovšem rozhorčeně odmítl. Koroner přistoupil k souci. Rád bych vaší ctihodnosti ukázal něco dost divného, pravil. Když uviděl znepokojený výraz na koronerově tváři, přikázal souce stručně správci: Jdi a přiveď komornou paní ho. Pak přistoupil k lůžku. Koronér otočil mrtvé ženě hlavu. Tvář byla silně znetvořená, ale pořád ještě bylo znát, že to byla hezká žena. Souce odhadoval její věk asi tak na třicet. Koronér odstrčil vlasy stranou a ukázal souci ošklivou modřinu nad levým spánkem. Tohle je jedna věc, která mi dělá starosti, pane, řekl pomalu. Druhá je, že smrt byla způsobená uškrcením a ani jeden krční obratel není vykloupený. Změřil jsem délku provazu, který vysí z toho rámu tamhle nahoře. Smyčky, co leží na stole a samotné ženy. Není těžké uhodnout, jak to udělala. Stoupla si tamhle na tu židli, pak na stůl. Hodila provaz okolo trámu, na jednom konci uvázala klouzavý úzel, a utáhla ho těsně kolem trámu. Pak udělala na druhém konci smyčku, dala si jí kolem krku a skočila ze stolu a převrhla přitom čajovou konvici. Jak tedy vysela, musela mít nohy jen pár centimetrů nad podlahou. Smyčka jí pomalu uškrtila, ale krk zlomený nemá. Hvrtá mi hlavou, proč se nepostavila na stůl tu druhou židli a neskočila z ní. Takový skok by jí byl zlomil vás a zajistil rychlou smrt. Když si člověk skombinuje tenhle fakt s tou modřinou na spánku, odmlčel se a upřel na souce významný pohled. Máš pravdu, souhlasou souce ti. Sebral úřední formulář a dal ho zpátky do rukávu. Bůh ví, kdy bude moci vystavit úmrtní list. Povzdychl si a zeptal se. A co doba smrti? Těžko říci vaše ctihodnosti. Tělo je ještě teplé a údy dosud nezačaly tuhnout. Ale v takovém horku a v téhle uzavřené místnosti soudce nepřítomně přikývl. Upřeně se díval na mosaznou dozu. Měl tvar pěti uhelníků se zaoblenými rohy a průměr asi 30 cm a na výšku asi 2,5 cm, na mosazném výku bylo vyřezáno pět navzájem spojených spirál. Otvory bylo vidět hnědý prášek, kterým byla doza naplněná až po okraj. Koronér zachytil jeho pohled. To jsou hodiny s kadidlem, poznamenal. Opravdu, vzor vyřezaný do výka představuje pět příznivých mraků, přičemž každý mrak odpovídá jedné spirále. Když někdo zapálí kadidlo na začátku vzoru, má to stejný účinek jako roznětka a kadidlo pak pomalu hoří kolem otvoru ve spirálách. Podívej, čaj, který se vylil z konvice, zvlhčil střed třetí spirály a uhasil kadidlo asi v polovině této části vzoru. Kdybychom mohli zjistit, kdy byly přesně kadidlové hodiny zapáleny a jak dlouho trvalo, než se oheň dostal do středu třetí spirály, Mohli bychom stanovit přibližnou dobu sebevraždy, nebo spíše. Soud se ti protože vstoupil v zprávce. Provázala ho korpulentní asi 50 -letá žena v úhledných hnědých šatech. Její kulatá tvář ještě nesla stopy slz. Jakmile uviděla nehybnou postavu na lůžku, propukla ve vzlikot. Jak dlouho byla u paního? zeptal se soudce ti zprávce. Víc než dvacet let vaše ctihodnosti patřila rodině paní Ho a když se pan Ho oženil s její paní, následovala jí sem. Není příliš bystrá, ale je to dobrá žena. Paní ji měla velmi ráda. Uklidni se, oslovil souce komornou. Musí to být pro tebe hrozná rána, ale když neprodleně odpovíš na moje otázky, budeme moci už brzy uložit tělo do pořádné rakve. Pověz mi, znáš dobře tyhle hodiny s kadidlem? Rukávem si utřela tvář a bezbarvým hlasem odpověděla. Ovšem, že znám, pane, hoří přesně pět hodin, každá spirála hodinu. Těsně předtím, než jsem odešla, si paní stěžovala, že je tu zatuchlý vzduch a tak jsem kadidlo zapálila. Kolik hodin to bylo? Šlo na druhou, pane. A to bylo naposledy, co se viděla svojí paní živou, že? Ano, pane. Když pan Hua hovořil s pánem v přijímacím pokoji v domě, odvedla jsem svojí paní sem. Brzy poté se přišel pán podívat, jestli se pohodlně uložila k polednímu spánku. Řekla mi, abych nalila dva šálky čaje, a dodala, že už mě nebude až do pěti hodin potřebovat a abych se raději také zdřímla. Byla vždycky tak ohleduplná. Vrátila jsem se do domu a řekla zprávci, aby připravil v hlavní ložnici pánův nový šedý oblek na tu poradu u soudu. Pak přišel také pán. Když mu zprávce pomohl s převlékáním, řekl mi pán, abych došla pro pana Houa. Společně pak odešli z domu. Kde byl pan Hua? Našla jsem ho na zahradě, pane, jak obdivuje květiny. Správně, poznamenal správce. Po rozhovoru v přijímacím pokoji, o něm jsem se právě vaší ctěhodnosti zmínil, požádal pán pana Hua, aby ho omluvil, že se půjde rozloučit s paní Ho do pavilonu a převléci. Zdá se, že se pan Hua začal nudit, když zůstal sám v přijímacím pokoji, a šel ven prohlédnout se zahradu. Aha, a kdo první objevil tělo? Ty nebo tady komorná? Já, pane, odpověděla komorná. Přišla jsem sem chvíli před pátou a uviděla jsem, jak tady vysí, tam z toho trámu. Vybehla jsem ven a zavolala zprávce. Hned jsem vylezl na židli, pokračoval zprávce. A přeřízl pro vás, zatímco komorná ji držela v náručí. Uvolnil jsem pro vás a pak jsme ji přenesli na postel. Nedýchala, ani srdce jí netlouklo. Pokoušeli jsme se jí oživit intenzivní masáží, ale už bylo pozdě. Spěchal jsem k soudu, abych to oznámil pánovi. Kdybych jí byl objevil dřív. Dělal si, co byl v tvých silách správce. A teď poslouchej. Říkal si, že u poledního jídla měla paní Ho dobrou náladu. A to až do příchodu pana Hua. Je to tak? Ano, pane. Když paní Ho slyšela, jak oznamují pánovi příchod pana Hua, zbledla a rychle se uchýlila do vedlejšího pokoje. Viděl jsem, že... Ale to se určitě mílíš. Utrla se na něj podrážděně služebná. Doprovázala se mi z vedlejšího pokoje do pavilonu, a nevšimla jsem si, že by byla rozrušená. Správce se jí právě chystal v stekle odseknout, ale soudce ti zvedl ruku a poručil úsečně. Jdi do vrátnice a zeptej se vrátného, které osoby vpustil do domu poté, co jeho pán a pán Hua odešli. A proč přišli a jak dlouho zůstali? Pospěš si. Když správce ocupital. Posadil se souceti ke stolu. Pomalu si hladil licousy a mlčky si prohlížel ženu, která před ním stála. Pak na ní uhodil. Tvoje paní je mrtvá. Je tvou povinností říct nám všechno, co by mohlo pomoci najít toho, kdo přímo či nepřímo způsobil její smrt. Tak mluv, proč jí příchod pana Hua tak rozrušil. Služebná na něj vrhla ustrašený pohled. Já opravdu nevím, pane, odpověděla bázlivě. Vím jen, že v posledních dvou týdnech šla dvakrát navštívit pana Hua bez vědomí pana ho. Chtěla se mít s ní, ale pan Fung říkal. Náhle se odmlčela, zrudla v obličeji a vstekle se kousla dortu. Kdo je pan Fung? zeptal se ostře souceti. Chvíli uvažovala se skrabaceným čelem. Pak pokrčila rameny a odpověděla. No, jednou to stejně musí být najevo a nedělali přece nic špatného. Pan Funk je malý pane, velmi chudý a velmi nemocný. Bydlíval v malé chatrči blízko našeho domu. Před šesti lety najal otec mé paní, prefekt na odpočinku, pana Funga, aby jí učil malovat květiny. Tehdy jí bylo teprve 22, a on byl takový hezký mladý muž. Není divu, že se do sebe zamilovali. Pan Funk je tak příjemný člověk vaše ctihodnosti a jeho otec byl slavný učenec, ale přišel o všechny peníze a na tom nezáleží. Byli milenci. Služka zavrtěla důrazně hlavou a rychle odpověděla. Nikdy, pane. Pan Funk měl v úmyslu obrátit se na někoho, aby požádal starého prefekta o souhlas k snědku. Je sice pravda, že byl beznadějně chudý, ale protože patřil k tak významné rodině, byla tu naděje, že bude prefekt souhlasit. Avšak právě tehdy se jeho kašel zhoršil. Šel k lékaři a ten mu řekl, že trpí nevyléčitelnou plicní chorobou a že zemře mlád. Pan Funky oznámil, že se nemohou nikdy vzít, že to všechno byl jen krátký jarní sen. Chtěl odejít někam daleko, ale ona ho zapřísáhala, aby zůstal. Říkala, že přece mohou zůstat přáteli a že mu chce být na blízku, kdyby se snad nemoc zhoršila. Setkávali se dál, když se pan ho oženil s tvojí paní? Ano, pane, tady v pavilonu ale jen ve dne a vždycky jsem u toho byla já. Přísahám, že se nikdy nedotkl ani její ruky, pane. Věděl o těch návštěvách pan ho? Ne, ovšem, že ne. Čekali jsme vždycky, až pán někam odjede a pak jsem donesla panu Fungovej vzkaz od mé paní a on vklouzel dovnitř zahradní brankou a tady v pavilonu si spolu vypili šálek čaje. Vím, že tyhle příležitostné návštěvy byly to jediné, co v posledních třech letech drželo pana Funga při životě potom, co se moje paní vdala. A ona měla tak ráda jejich rozhovory. A vždycky jsem u toho byla já. Melčky si schvalovala tajné schůzky, řekl tvrdě souce. A možná i vraždu. Protože tvoje paní nespáchala sebevraždu, byla zavražděná, v půl páté, abych byl přesný. Ale jak by s tím mohl mít něco společného, pan Funk, vaše ctihodnosti? Zakvílela komorná. To právě hodlám zjistit, odpověděl souce zachmuřeně. Obrátil se ke koronerovi. Jdeme do vrátnice. Velitel a jeho dva strážníci seděli na kamenné lavici na předním nádvoří Velitel vyskočil, postavil se do pozoru, zasalutoval a zeptal se: Mám říct svým mužům, aby došli pro provizorní rakev, pane? Ne, ještě ne. Otušil souce nevrle a kráčel dál. Ve vrátnici se radil malý správce se zcvrklým staříkem v dlouhém modrém chalátu. Oknem nahlíželi dva nosiči, s gustem naslouchali a zubili se přitom. Tenhle člověk trvá na tom, že do domu nikdo nepřišel vaše ctihodnosti. Stekal se zprávce. Ale ten starý hlupák se přiznal, že si mezi druhou a třetí zdřímnu. Hanebník. Soudce jeho poznámku přešel a příkře se zeptal. Znáš malíře jménem Fung? Zprávce udiveně zavrtěl hlavou, ale starší kuli zvolal. Já znám pana Funga, excelence. Často si kupuje misku nudlí u stánku mého otce hned za rohem. Má pronajatou mansardu nad hokinářstvím tady za domem. Viděl jsem ho postávat u naší zahradní branky asi tak před hodinou. Soudce se otočil ke koronárovi a poručil: Ať tě tenhle kuli dovede k panu Fungovi a přiveď ho sem. Ale za žádnou cenu mu neříkej o umrtí paního pak nakázal správci. odvetně do přijímacího pokoje. Promluvím si s panem Fungem tam. Jak se ukázalo, přijímací pokoj byl poněkud malý, ale jednoduchý nábytek byl kvalitní. Správce nabídl souci pohodlné na křeslo u hlavního stolu a navil mu šálek čaje. Pak se diskrétně vzdálil. Souce ti pomalu usrkával čaj, a spokojeně přemítal o skutečnosti, že už mají vraha. Doufal, že koroner najde malíře doma, takže ho bude moci hned vyslechnout. Nad očekávání brzy vešel koroner s vysokým, hubeným, asi třicetiletým mužem, oblečeným do obnošeného, ale čistého modrého chalátu, staženého černou bavlněnou šerpou. Měl poměrně oduševnělou tvář s krátkým černým knírem. Na hlavě měl vybledlou černou čapku, spodníž mu spadalo několika daří. Na propadlých tvářích bylo vidět výrazné červené skvrny. Pokynul mu, aby se posadil na židli na druhé straně stolu. Koronér nalil hostu šálek čaje a pak se postavil za jeho židli. Slyšel jsem o vaší práci, pane Fungu přívětivě začal souce. Těšil jsem se, až se s vámi seznámím. Malíř si dlouhými citlivými prsty urovnal oděv, pak pronesl kultivovaným hlasem. Váš zájem mi nesmírně lichotí, pane. A všech stěží mohu uvěřit tomu, že mě vaše ctihodnost tak narychlo povolala sem do domu pana Ho, jen aby se se mnou nezávazně pohovořila o umění, ne, určitě ne, hlavně o něm. Tady na zahradě došlo k nehodě, pane Fungu, a já hledám svědky. Fung se na židli narovnal. Nehoda? Doufám, že se to netýká paní Ho. Zeptal se s obavami v hlase. Právě, že ano, pane Fungu. Došlo k ní mezi čtvrtou a pátou v pavilonu. A vy jste jí přišel v tu dobu navštívit? Co se jí stalo? vyrazil ze sebe malíř. Na to byste měl znát odpověď sám, odpověděl souce chladně. Protože jste to byl vy, kdo ji zavraždil. Ona je mrtvá, vykřikl Funk a ukryl obličej v dlaní. Úzká ramena se mu chvila. Když po dlouhé době zvedl oči, už se zase ovládal. Odněřeně se zeptal. Mohl byste mi laskavě sdělit, pane, proč bych měl zavraždit ženu, kterou jsem miloval na deše na světě? Vaším motivem byl strach z odhalení. Vnocoval jste jí dál svoje pozornosti i poté, co se pravdala. Už jí to unavovalo a řekla vám, že jestli za ní nepřestanete chodit, oznámí to svému manželovi. Dnes jste měli prudkou hádku a vy jste ji zabil. Malíř pomalu přikývil. Ano, pozdechl rezignovaně. Myslím, že to by bylo přijatelné vysvětlení. A opravdu jsem byl ve zmíněné době u zahradní branky. Věděla, že přijdete? Ano, dnes ráno mi nějaký výrostek přinesl od ní zprávu. Stálo v ní, že se mnou musí mluvit v nějaké neodkladné záležitosti. Jestli bych přišel asi v půl pátek k zahradní brance a čtyřikrát zaklepal jako obvykle, že mě služka pustí dovnitř. Co se stalo, když jste vešel dovnitř? Já jsem nešel dovnitř. Klepal jsem několikrát, ale branka zůstala zavřená. Chvíli jsem chodil sama tam a po dalším neúspěšném pokusu jsem se vrátil domů. Ukažte mi její vzkaz. To nemohu, zničil jsem ho, jak mě požádala. Tak vy popíráte, že jste ji zabil? Funk pokrčil rameny. Jestli víte určitě, že nebudete schopen odhalit skutečného zločince, pane, jsem zcela ochotný přiznat, že jsem jí zabil, jen abych vám pomohl zbavit se tohoto případu. Stejně za nedlouho zemřu a jestli umřu v posteli nebo na popravišti, je mi úplně jedno. Její smrtně zbavila posledního důvodu prodloužit si tenhle bídný život. Protože moje druhá láska, moje umění už mě opustila dávno. Zdá se, že tato vleklá choroba ničí tvůrčí inspiraci. Jestliže však na druhé straně myslíte, že je možné nalézt toho ďábla v lidské podobě, který zavraždil nevinnou ženu, pak není na světě důvod, proč bych měl komplikovat ten případ tím, že se přiznám ke zločinu, který jsem nespáchal. Souceti si ho dlouho prohlížel a zamyšleně si přitom popotahoval knír. Měla paní ho ve zvyku posílat vám zkazy po nějakém výrostkovi? Ne, pane, zprávu přinesla vždycky její služebná a bylo to také poprvé, kdy obsahovala příkaz, abych ji spálil. Ale určitě to psala ona, znám dobře její styl i rukopis. Byl přerušen silným záchvatem kašle. Otřel si ústa papírovým kapesníkem, chvíli se lhostejně díval na krvavé skvrny a pak pokračoval: Neumím si představit, o čem tak naléhavém se mnou chtěla mluvit. A kdo by si přál její smrt? Znal jsem i její rodinu více než deset let a mohu vás ujistit, že neměli na světě nepřítele. Sáhl si na knír a dodal: Její manželství bylo poměrně šťastné. Ho oh, je trochu nudný patron, ale má ji opravdu rád a je vždy laskavý a ohleduplný. Nikdy se nezmínil o tom, že si vezme konkubínu, i když mu nedala dítě. A ona ho měla ráda a vážela si ho. Což jí nebránilo v tom, aby se s vámi i nadále nescházela za jeho zády, poznamenal soudce suše. Na nejvíc hanebné chování navdanou ženu. O vás ani nemluvě. Malíř mu věnoval povýšený pohled. To byste nepochopil, odpověděl chladně. Jste v zajetí prázdných pravidel a bezduchých konvencí. Říkám vám, že na našem přátelství nebylo nic odsouzeníhodného. Jediný důvod, proč jsme udržovali naše schůzky v tajnosti, bylo to, že ho je poněkud staromodní člověk, který by se naše vztahy vysvětloval stejně špatně jako zřejmě i vy. Nechtěli jsme mu ublížit. Velmi ohleduplné od vás. Protože jste tak dobře znal paní Ho, můžete mi bez pochyby říct, proč byla v poslední době často v depresivní náladě. Ho ano. Věc se má tak, že její otec, starý prefekt, se nevedl dobře ve finančních záležitostech a silně se zadlužil u toho bohatého loďaře Huamina, už asi tak měsíc ten bezcitný lechvář nutí starého pána, aby na něj převedl svoji půdu na místo peněz, ale prefekt se jí nechce zbavit. Patří jeho rodině už Bůh ví kolik generací a navíc se cítí odpovědný za blaho svých pachtýřů. Hu, aby z těch chudáků vymáčkl poslední krejcar. Starý pán prosil Hu, aby počkal, až bude požních že mu bude pak moci zaplatit alespoň ten nekřesťansky vysoký úrok. Ale Hua ho nutí k zaplacení, aby se tak laceno zmocnil těch pozemků. Paní ho dělala ta záležitost neustále starosti a dvakrát mě přiměla, abych s ní šel navštívit. Snažila se ze všech sil přesvědčit ho, aby ustoupil od požadavku okamžité platby, ale ta špinavá krysa jí odpověděla, že o tom bude uvažovat pouze za předpokladu, že se s ním vyspí. Věděl o těch návštěvách pan ho? Nevěděl. Věděli jsme, jak by ho to rozrušilo, kdyby se dozvěděl, že má jeho tchán finanční potíže a on mu přitom nemůže nějak pomoci. Víte, pan ho nemá žádné vlastní finanční prostředky. Je závislý na skromné penzi, ze které musí žít. Vy dva jste tedy byli opravdu velmi laskaví k panu Ho. Zasloužil si to. Je to slušný chlapík. Jediné, co nemohl své ženě dát, byla intelektuální společnost a tu našla ve mně. V životě jsem nezažil tak naprostý nedostatek té nejzákladnější morálky, skřikl soudce znechuceně. Vstal a nařídil koronerovi. Předej tohoto muže v veliteli stráži, aby ho zavřel do vězení jako podezřelého z vraždy. Pak ty a oba strážníci dopravíte mrtvolu paní ho k soudu a provedete důkladnou pitvu. Ohlásíš mi, až budete hotovi. Najdeš mě v mé soukromé kanceláři. Odešel zlostně třepaje dlouhými rukávy. Pan ho a oba loďaři čekali v soukromé kanceláři souceti obsluhování úředníkem. Když soudce vstoupil, chtěli vstát, ale ten jim pokynul, aby zůstali sedět. Posadil se do křesla za svým stolem a poručil úředníkovi, aby znovu dolil čaj do šálku. – Je vše vyřízeno vaše ctihodnosti? – zeptal se pan ho bezýrazně. Souceti vypráznil svůj šálek pak položil předloktí na stůl a pomalu odpověděl. Ne, tak docela, paneho. Mám pro vás špatné zprávy. Zjistil jsem, že vaše žena nespáchala sebevraždu. Byla zavražděná. Pán ho ze sebe vyrazil potlačený výkřik. Pánové Hua a Ji se vyměnili úžasné pohledy. Pak ho vyhrkl. Zavražděná? Kdo to udělal? A proč, pro boha? Důkazy ukazují na jednoho malíře jménem Funk. Fung? Malíř? Nikdy jsem o něm neslyšel. Veroval jsem vás, že mám špatné zprávy, paneho. Velmi špatné. Než jste se oženil, udržovala vaše paní s tímto malířem přátelské vztahy. I po svatbě se nadále tajně scházeli v zahradním pavilonu. Je možné, že už ho měla dost a chtěla ten poměr skončit. Protože věděla, že budete celé odpoledne tady, poslala zřejmě fungový vzkaz, aby ji přišel naštívit. A jestli mu pak řekla, že je z jejich vztahem konec, nejspíš ji zabil. Ho tam seděl a upřeně zíral přímo před sebe, úzké rty pevně sevřené. Ji a Hua se tvářili rozpačitě. Chystali se vstát a nechat souce a ho o samotě ale se tím rozhodně pokynul, aby zůstali na místě. Pan ho konečně zvedl oči a zeptal se. Jaký ten zlosen zabil? Zasadil jí ránu do spánku, až upadla do bezvědomí. Pak jí pověsel za krk k trámu a uškrtil. Vrah převrhl konvici a čaj, který se z ní vylil, uhasil hořící kadidlo v hodinách a určil tak čas, kdy svůj zločin spáchal, asi na půl pátou. Mohu dodat, že jeden svědek viděl přibližně v tu dobu malíře Funga potulovat se v blízkosti vaší zahradní branky. Ozvalo se zaklepání na dveře. Vstoupil koronér a podal souci nějaký spis. Ten rychle přehlédl pitevní zprávu a zjistil, že příčinou smrti bylo opravdu pomalé uškrcení. Kromě modřiny na spánku nebyly na těle žádné jiné známky násilí. Byla ve třetím měsíci těhotenství. Soudce ti pomalu přeložil listinu a vložil ji do rukávu. Pak nařídil koronérovi: Řekni veliteli, aby pustil na svobodu toho muže, kterého vsadil do vězení. Avšak ten člověk bude muset ještě počkat chvíli na strážnici. Možná ho budu chtít ještě později vyslechnout. Po koronérovi odchodu pan ho vstal. Chraptivým hlasem pronesl. Jestli vaše ctihodnost dovolí, rozloučím se teď. Musím. Ještě ne, paneho, přerušil ho souce. Nejdřív vám chci položit otázku. Zde před panem Hua a panem Ji. Ho znovu usedl se zmateným výrazem v obličeji. Odešel jste z pavilonu od své ženy asi ve dvě hodiny, paneho, pokračoval souce ti. A byl jste v této kanceláři až do pěti, kdy přišel váš správce oznámit úmrtí vaší ženy. Z toho, co víme, mohla zemřít kdykoliv mezi druhou a pátou. Avšak, když jsem vám pověděl o její sebevraždě, řekl jste, jen pár hodin poté, co jsem jí opustil. Jak tady pánové Hua a jí dosvědčí? Jak jste věděl, že zemřela asi v půl páté? Ho neodpověděl zíral na soudce do široka otevřenýma, nevěřícíma očima. Soudce ti pokračoval a jeho hlas zněl náhle ostře. Povím vám to, protože když jste jí zabil svoji ženu, asi ve dvě hodiny hned poté, co služka opustila pavilon, schválně jste velel čaj na hodiny s kadědlem. Zřejmě mě považujete za dost schopného vyšetřovatele. Děkuji vám. Věděl jste, že jestliže navštívím místo činu, zjistím, že vaše žena byla zavražděná a podle hodin usoudím, že byl ten skutek spáchán asi v půl páté. Domníval jste se rovněž, že dříve či později zjistím, že někdy v tu dobu se vyskytoval u zahradní branky Funk, kterého jste sem vlákal fingovaným skazem, který jste mu poslal. Byl to chytrý plán ho, Hodný experta v právnických záležitostech. Ale ten pečlivě sfalšovaný časový údaj se nakonec stal vaší zhoubou. Pořád jste si říkal: Nikdy mě nemohou podezírat, protože doba vraždy je jasně stanovená na půl pátou. A tak vám bezděčně uklouzla ta poznámka pár hodin poté, co jsem ji opustil. Tehdy mi to nepřipadalo divné. Ale jakmile jsem si uvědomil, že vrahem není funk, musel jste to být vy. Vzpomněl jsem si na ta slova a ta mi poskytla konečný důkaz o vaší vině. Ukázalo se, že pět příznivých mraků vám moc štěstí nepřineslo, paneho. Ho se napřímil. A proč bych měl zabíjet svoji ženu? Zeptal se chladně. Řeknu vám proč. Dozvěděl jste se o jejich tajných schůzkách s Fungem a když vám řekla, že je těhotná, rozhodl jste se, že je zničíte oba. Že zabijete dvě mouchy jednou ranou. Domníval jste se, že Funk je otcem toho nenarozeného dítěte a... A ne. Zajčil ho. Snad si nemyslíte, že ta ubohá troska by vůbec byla schopná? Ne, to bylo moje dítě, slyšíte? Jediné, na co se ti dva zmohli, bylo odporné sentimentální žvanění. A co všechno se musel vyslechnout o sobě. Slušný, ale poněkud nudný manžel, který má samozřejmě právo na jí tělo, ale který nikdy nemůže chápat její ušlechtělou duši. Mohl jsem, mohl jsem. Bez mocné zuřivosti začal zadrhávat. Pak se ovládl a pokračoval klidněji. Nechtěl jsem dítě od ženy, která má mentalitu děvky. Ženy, která... Tak to by stačilo, přerušil ho úsečně souceti. Zatleskal. Když stoupil velitel, poručil. Dejte tohoto vraha do želez a zavřete ho. Jeho plné dozdání se vyslechnu zítra u soudu. Když četař odvedl ho a pryč, řekl souce. Úředník vás vyprovodí, paneji. Pak se obrátil ke druhému loďaři a dodal. A pokud se týká vás, pane Hua, ještě chvilku tu zůstanete. Chci s vámi mluvit mezi čtyřma očima. Když oba muži osaměli, spustil Hua na čině. Vaše ctihodnosti vyřešila ten zločin pozoru hodně brzy. Když si pomyslím, že ho, zavrtěl smutně hlavou. Souce na něj vrhl kyselý pohled. Funk jako podezřelý mi moc nesaděl poznamenal suše. Důkazy proti němu do sebe zapadaly až příliš hladce, zatímco způsob vraždy byl v naprostém rozporu s jeho osobností. Nechal jsem nosiče jít zpátky oklikou, abych získal nějaký čas k přemýšlení. Protože důkazy mohl narafičit jen někdo zevnitř, dospěl jsem k názoru, že to musí být ho. Byl tu ten známý motiv podváděného manžela, který se chce pomstít své cizoložné ženě a jejímu milenci, oběma naraz. Jenže proč čekal ho tak dlouho? Věděl přece všechno o vzkazech, které paní ho posílala Fungovi. Musel se dovědět o jejich tajných schůzkách už dávno. Když jsem se přečetl v pitevním protokolu, že paní ho byla těhotná, pochopil jsem, že to byla právě tato zpráva, která ho přeměla jednat. A nemýlil jsem se, i když teď už víme, že jedno z úplně jiných pohnutek, než jsem se domníval. Úpřeně pozoroval loďaře zamračeným pohledem a pokračoval. Důkazy mohl svalšovat jen někdo uvnitř domu, kdo dobře znal hodiny s kadidlem a rukopis paního. To vás zachránilo před obviněním z vraždy, pane Hua. Mně, pane? vykřikl zděšeně Hua. Ovšem, Věděl jsem o tom, že vás paní ho navštívila a že odmítla váš nechutný návrh. Její manžel o tom nic nevěděl, ale Funk ano. Měl jste důvod chtít je oba odstranit z cesty. A měl jste také příležitost, protože jste byl v zahradě kolem druhé, kdy paní ho byla sama v pavilonu. Nespáchal jste sice vraždu, pane Hua, ale jste vinen pokusem o svedení v dané ženy, jak dosvědčí pan Funk, a pokusem o úplatek, jak dosvědčí v zprávce, který vyslechl váš rozhovor, když jste v poledne navštívil Hua. Zítra vás před soudem obviním s obou zločinů a odsoudím do vězení. To bude konec vaší kariéry tady v penklai pane Hua. Hua vyskočil a chystal se vrhnout na kolena a prosit o milost, ale soudce ti rychle pokračoval. Neobviním vás z těchto dvou činů, jestliže zaplatíte dvě pokuty. Za prvé, ještě dnes večer napíšete oficiální dopis od paního řádně podepsaný a zapečetěný, že může splatit částku, kterou jste mu půjčil, kdykoliv se mu to bude hodit, a že se vzdáváte veškerých úroků z této půjčky. Za druhé, zadáte panu Fungovi zakázku na zhotovení obrazů všech lodí ve vaší loděnici a za každou kresbu mu zaplatíte jeden stříbrný. Zvednutím ruky zarazil všechny projevy Huavovi vděčnosti. Tato pokuta vám samozřejmě poskytuje pouze odklad. Jakmile uslyším, že zase obtěžujete slušné ženy, budete ze zmíněných činů obžalován. Teď jděte do strážnice, najdete tam pana Funga a uděláte u něj objednávku, Zaplaťte mu i hned pět stříbrných jako zálohu. S Bohem. Když se vyděšený loďař odporoučil, zvedl se soudce ze židle a šel se postavit k otevřenému oknu. Chvilku vychutával jemnou vůni magnoliových květů a pak se zabručel pod vousy. Nesouhlas morálními zásadami ještě není důvod, aby člověk nechal někoho zemřít v bídě otočil se na podpadku a vydal se do úřadovny. Soudce ti je fiktivní postava, hrdina staročínských detektivních příběhů, zejména za dynastie Ming a novodobých detektivních románů Roberta van odehrávajících se ve Staré Číně v období dynastie Tchang, přelom 7. a 8. století našeho letopočtu. Ve staročínských detektivních příbězích zaujímá úlohu detektiva často právě souce. Postava souceti je založena na skutečné historické osobnosti tížen je přibližně 630 až přibližně 700, okresního souce a později státníka za dynastie Chang. V období dynastie Ming, vznikl v Číně lidový román, literární útvar, jehož děj byl zasazen v minulosti, avšak plný anachronismu. Jeden takový román, slavné případy souceti, Robert van Gulik objevil a přeložil do angličtiny. Tento román, ve kterém se odehrávaly dva detektivní příběhy současně a který, což bylo v lidových románech z doby dynastie Ming neobvyklé, téměř neobsahoval dominující nadpřirozené prvky, které by mohly odradit západního čtenáře. Gulika podnítil k napsání vlastních románů s využitím historické postavy tí tě, včetně stejných minkských anachronismů, jako by šlo o skutečná staročínská pokračování původního lidového románu. Původně souciti pomáhal pouze jeho věrný úředník seržant Hung, starý rodinný sloužící. V jednom ze svých raných příběhů však souceti potká dva lapky, eufemicky nazývané muži železných lesů, Mužunga, Mažunga a Tiotaje, kteří se jej pokusí oloupit, a však souceti na ně svou osobností zapůsobí natolik, že se Mažung a Tiotaj vzdají své zločiny že se Jung a Tiotaj vzdají své zločinecké profese a připojí se k souciti jako důstojníci byřičů. O něco později se k souciti podobným způsobem připojí další zločinec, podvodník Kaohan a jezer a řek, eufemicky podvodník. Soudce zakončí svou kariéru jako prezident Nejvyššího soudu v hlavním městě. A jeho pomocníci získají důstojnické hodnosti v císařské gardě a ve správě Nejvyššího soudu. Robert van Gulik také v letech 1964 až 1967 napsal pro noviny sérii komiksů o soulceti, čímž počet příběhů souceti vzrostl na 19. První čtyři byly běžné komiksy s bublinami. Zbylých patnáct pak měli text umístěn pod obrázky, jak je v nizozemských komiksech obvykle. Robert Hans van Gulik byl narozen 9. srpna 1910 a zemřel 24. září 1967. Byl to nizozemský orientalista, diplomat, hudebník a spisovatel, nejlépe známý jako autor detektivních příběhů o souciti. Jejíž hlavní postavu si vypůjčil z čínského detektivního románu z 18. století. Slavné případy jsou Robert van Gulik vyrůstal v Indonésii, kde se také naučil čínsky. Od roku 1935 působil jako nizozemský diplomat v Japonsku, v Číně, v Indii a v Libanonu. Od roku 1965 až do své smrti na rakovinu v roce 1967. Pak byl nizozemským velvyslancem v Japonsku.